Určitě první Ukrajina. My jsme tam byli v zimě s minimálním vybavením, minimálníma znalostma toho, jak přespat v zimě v noci. Tak si nás tam tenkrát strašná vichřice na hřebenu hovedly. Měli jsme starý stan, starý iglů, takový dvoutyčkový, plážový. Nakonec to na nás spadlo a v noci jsme ten hřeben opouštěli, tak to určitě byl asi můj nejintenzivnější zážitek. Myslím si, že to bylo i tím, že to byl první zážitek zimní. Vidí příspěvek na Facebooku, tabulku, že něco takového existuje, kde jsou vypsané vrcholy, je to nazvaný Koruna Česka, tak mě napadlo vzít telefon, poslat to Matoušovi a zeptat se, jestli by to šlo s jinou za prodloužený víkend. Jsou 4 hodiny, jsme v nový peci a startujeme tady náš první vrchol z Koruny Česka, vrchol plechý, 1379 metrů, čeká nás něco přes 600 metrů stoupání. Původní plán bylo zvládnout všech těch 7 vrcholů, vlastně vyrazit ve čtvrtek večer po práci a v neděli večer vylez na poslední vrchol a jet domů, tak aby jsme v pondělí zase mohli do práce. Máme za sebou první zhruba 4 kilometry, jsme u Buku. Zbývá nám teďka v podstatě to hlavní stoupání na plechý. Jsou to nějaký 3 kilometry, vítr už tady docela fouká. Nahoře to bude asi pěkný mazec, ale zajímavý je, že tady ten vítr je vlažný. Máme za sebou nejvyšší vrchol Šumavy, plechý. Naštěstí nás přivítal s docela otevřenou náručí, nahoře sice hodně foukalo, sněžilo, ale jinak dobrý. Cesta byla pevná, nemuseli jsme vytahovat sněžnice, nic. Takže jdeme spokojení k autu a hurá na další část výletu. Já si myslím, že moje žena už je zvyklá na spoustu blbých nápadů, který člověk dostává. Pořád si asi myslí, že si potřebujeme něco dokazovat, já to tak jako neberu. Myslím si, že je to spíš o to mít nějaký zážitky, na který člověk vzpomíná. Půl osmí ráno, jsme v 930 metrech, na Lysou horu nám zbývají 3 kilometry. Vypadá to, že zatím jdeme podle stop dneska první, tak uvidíme, jestli dorazíme na chatu taky první. Tak v zásadě parťáků pro takovýhle cestování mám strašně málo, jo. Co bychom spočítali na prstech obou ruk a ještě by nám nějaký prsty zbyly. Vždycky se snažím vybrat se lidi, na který je spolehnutí, kterým důvěřuju. Jsme na Lysé hoře, dosažení vrcholu nám trvalo 2 hodinky. Vládne tady krásná zima, mlha, takže není vůbec nic vidět. Cestou vejš už jsme potkávali první borce, který zbíhali dolů, šli nějakou jinou cestičkou.
takže jsme předtím neviděli stopy, ale všechna čest. Vyběhli to a ještě před svítáním už zbíhali dolů. Půl jedenáctá, jsme zpátky z Lysí hory. Včetně hodinový snídaně nám to zabralo nějaký 4 hodinky, takže jsme spokojení. Teďka nás čeká přesun do Jeseníků přes Ostravu, kde nás čeká dneska ještě vystoupat na Praděd. Jsme zvědaví, jak to bude, protože jsou silnice dost zasekaný sněhem. Snad už budou projetý. Komplikacema jsem úplně nepočítal. Tam jediné, co by se mohlo stát, že by nám selhalo auto, to by jsme v Čechách nějak vyřešili. Komplikace vybaven, myslím si, že vybavení už máme dobrý, takže komplikace by nastat neměly a myslím si, že máme rozum, takže bychom se do žádných extrémů ani nepouštili. Chvíli po půl druhý jsme dorazili do Karlovy Studánky. Čeká nás tady výstup na Praděd, je to nějakých 8,5 km nahoru, dolů to samý, takže to bude zatím náš nejdelší výstup. Počasí je takový různý, chvílema hodně fouká, chvílema hodně sněží, takže si myslím, že nás čekají nemalá dobrodružství při tomhle výstupu. Největší překvapení bylo asi to, že ty zimní vrcholy v Česku jsou poměrně divoký. Je tam fůra sněhu, fičí strašný vítr. Je to jako na opravdických horách, takový ty pořekadla, jakože české hory jsou nejvíc podceňované hory, souhlasí. Jo, může se tam člověk ustát úplně stejný, nebo může se nastat úplně stejný problém jako v Alpách, jako na jakýchkoliv mnohem vyšších vrcholech. Tak jsme na Pradědu, byl to masakr, takže musíme natáčet vevnitř. Cesta nás docela vypastila, nejhorší to bylo nahoře, kde prostě po ruce foukal vítr, byla zima a lítal tam sníh. Takže jsme pořádně vymrzlí a teďka půjdeme přes Ovčárnu nejrychlejší cestou dolů, aby jsme byli co nejdřív v teple. Noc v penzionu byla příjemná změna, hlavně potom včerejšku na Pradědu. Když jsme konečně včera večer došli k autu, tak už nebyla vůbec žádná síla něco natáčet nebo něco podobného, protože byli jsme rádi, že vůbec jsme to došli. Dneska ráno nás čeká přesun do Rychlebských hor, kde vyrazíme zdolat nejvyšší horu Rychlebek Smrk. Ten by měl být snad poměrně jednoduchý, akorát tam asi nebude prošlápnutá cesta. Vstupní rada je mít dobrý oblečení a vzít si sebou sněžnice, mačky, trekový hole a vydržet asi. Myslím si, že to není jako nějak fyzicky náročný. Nestratit se, umět se pohybovat v zimním terénu, umět ten hardware používat. Víc bych mu asi neporadil. Na náš další vrchol, Smrk,
vyrážíme z malé vesničky Petříkov, což je takový malý horský středisko. Je to tady pěkný, protože tu jsou chalupy, nejsou tady žádný velký hotely. Jsme na Smrku, ne úplně na vrcholu, vrchol je kousek tady od toho rozcestníku, ale cesta je tam úplně zanesená sněhem, takže se tam přes to rašeliniště nebudeme pouštět. Zvládli jsme to celkem bez problémů, na sněžnicích jsme šli v podstatě po vyroubované stezce, co tu mají běžkaři. Snažili jsme se jít při kraji, aby jsme jim to tam neničili. No a byla to nějaká hodinka a čtvrt nahoru, dole z Petříkova. Takže teďka šup dolů na parkoviště a přemístíme se do Horní Moravy. Myslel jsem si, že nejtěžší bude vstát v sobotu ráno na nohy, což se splnilo, nohy bolely, ale všechno jsme zvládli a za sebe musím říct, že si myslím, že kdyby nám nezradilo počasí, tak bychom zvládli i tu sněžku, i ten Klínovec. Zaparkovali jsme na parkovišti v Horní Moravě, odkud startujeme na naši nejdelší a nejnáročnější cestu na Králický sněžník. Dohromady je to 18 km, převýšení přes 700 výškových metrů, skoro 800 výškových metrů, takže to bude pořádná fuška. Je jedna hodina a počítáme s tím, že nám to bude trvat něco mezi 6-7 hodinama, takže je na co se těšit. Sněží jak blázen a nahoře to bude asi ještě navíc pěkně foukat. Po hodině a půl stoupání jsme v polovině cesty na Králický sněžník, ale čeká nás teďka výstup, v podstatě nasoupat všechny ty metry, co je potřeba, což znamená zhruba 600 výškových metrů. Uvidíme, jaká bude cesta, protože je tu docela hodně sněhu, ale kluci, co tady šli před náma, říkali, že bychom to projít měli. Snad budeme mít štěstí. Ta zima nikomu neodpouští a jak člověk podchladne, stuhne, stane se mu snáš nějaký úraz a to je prostě konečná takhle v zimních horách. Máme zase výstup na Králický sněžník. Vyšli jsme k prameni Moravy, tam jsme to museli otočit zhruba 40 metrů pod vrcholem, protože tam byl takový vítr a mlha, že jsme neviděli ani od sloupu na sloup, od tyče na tyč, takže nemělo smysl se tam nějak plácet v té mlze. Už jsme slezli teďka zpátky dolů do údolí, zbývají nám nějaký 4 km do auta. Předpověď pro sněžku na zítra není zrovna příznivá, už teďka tam fouká víc než dost. Mně se za moje horské výpravy už několikrát stalo, že jsme se nedostali na vrchol kopce, na který jsme jeli třeba jako přes půl Evropy. Takže nelituju toho, vždycky je dobrý mít rozum a mít svůj život na prvním místě. Vzhledem k tomu, jaká byla předpověď, bylo prakticky jasné, že se na tu sněžku nedostaneme v tom čase, který jsme byli plánovaný. A kdyby jsme tam počkali, dostali jsme se tam někdy odpoledne, kdyby jsme stejně nezvládli vlezt na ten Klínovec. To znamená, že výlet tak, jak byl naplánovaný, bychom stejně nezvládli. Takže toho nelituju. Myslím si, že zážitek to byl stejně intenzivní. A aspoň máme důvod vyrazit znova.